Tady, tudy nahoru. Já už ho slyším, jo. A tady. A nad náma je Nexus. Jo. Tady po žebříku. Jasně, všichni jdou do portálu, ne, najednou. Všichni si potřebují změnit. Všichni si najednou potřebují změnit svoje povolání, že? No, jako, jasně, určitě. Ke dveřím té místnosti ti poradím. Tak jo, přihořívá. Kdo to je? Ty to tady nemáš. Tady? Jo. Gamer burger! Kámo, dobrej. A tam seš za to ty. A i ten burger, dobrej. Jo, tady taky. Ježiš, to je super. Gamer, víš, kdy začne třetí světová válka? Ne, nevím. Až Asiati zjistí, že rýže je jenom příloha. To je hnusný. Není, to je super. Už ho mám. Jo, pojďte na pětku, nebo se zblázním. Tak, jsem zvědavý, jestli teďka nás schválně dopřijde. Musíte tam napsat něco jako, že ty vole, hustý stream, nebo něco takovýho. Ty vole, gamera Jirka, jsou nejlepší. No, nebo jako si ty vole, Jirka a gamer streamujou. Za chvíli bude GTAčko, nebo něco takovýho. Aj gamer ti pově něco po slovensky, gamer. Pověz mu tu básničku, tu rozprávku. Víš, jakou rozprávku? Tu aku si povedal, ne, že pověš, keď dojde. Takové, no já jsem porozprával jako po slovensky. Chtěl jsem ti, Gogo, povedat, že jsi fajn, hej. Pokročuj v tvej tvorbě, co robíš. Velmi se mi to páčí, tvoje videjka asi fakt dobrý. Ale prasknul smíchy. Super, to tvoje slovenština, to je prostě, kámo, já to miluju. Prý, chlapci, tu slovenštinu fakt radši neje. Píše Gogo SMS-ku. On kdyby zkoušel zase mluvit česky, že jo? No, teď on vždycky, vystříkej mi držku. Ale ještě něco, Gogo, od té doby? Že mluvíš úplně jako rodinný Slovák, sure. Díky moc, jako... Prej, díky moc. Já bych se chtěl, počkej. Ne, tak už co, ale já bych se chtěl jako podotknout. Tě, gamer, řekni mi, jak to teda je. Takhle mi jako pár lidí napsalo zprávu na Facebooku a ptají se mě, jestli jsem teda jakoby Slovák, když já mluvím třeba na streamu, víš, co mám jako no. Na Twitchi někdy. Slovenský chvíli. No a seš nebo nejseš? Já právě taky nevím, jestli seš nebo nejseš. No, v tom je ten fórek. Tak, Gogo? Poslouchej. Tak jsem tomu synovcovi povedal, že... Co mu povedal, že to jsou konexie jako moje babky pes a kamarádi s mačkou, která je dcera Feny Koňa. A ta odeberá týpka, čo je můj soused, a ten má skrěčka, který pozná gamera. Knedlia. Solí na záchod, vyčurat se, nebo třeba i kakat, tak... se potom můžete podívat na záchod. Proč prase, jako? Ty nekadíš. Pomoc! Gamři, pomoc! Zabij mě! Myslím si, že ses teďka pokakal. Málem. Já mám půl srdíčka, kámo, mám půl srdíčka, teď jsem se fakt málem posral. Pak jsem se málem podělal. Tady obsral celý zdit, jo. Prej, ty nekadíš. Tak ten nevidím vůbec. Tak bílá kytička. Nevidím nic. Ty máš jaký dřevo, to tmavý? Tmavý. A teď mám kompas v ruce. Já mám taky kompas, vidíš mě? Ne, vidíš ty teďka, že mám kompas? Já nevím, kde seš. Jsem tady u pouště. Já jsem taky u pouště, teďka tam někdo plave, vidíš ho? Ne. Prdele, vole. 15 vteřin. Já tady umřu. Já jsem tady, ne! No, já jsem tady, Ježíši Kriste!
to mám obrazovku. Červená bouře, no. A jenom se chci zeptat, tamhle ta žlutá čára, co tam je takhle? Myslíš tu hlastu? Jo, aha, jo. jo, přesně. Jako, jestli myslíme tu stejnou, jestli mi rozumíš tuhle. No, tadle. No, tam jde tak. O to, že když je to červená bouře, tak to znamená. Pojď, hele, teďka ti ukážu, kde spím. Počkej, koukám, že tady máš druhou červenou bouři. No, jasně, oni byli ve výprodeji, no. Jo, a tam je taky ta čára, takhle. Myslíš tuhle čáru? Jo, tu čáru. Ta, co okay. Byla stejná, co byla tam. Myslíš tam tu? Jo, stejná, co byla tam, tak je teďka i tady. Jo, a jo, počkej. Vlastně, když se koukneš na tuhle čáru, tak ona vypadá, kámo, úplně stejně, jak tahle čára. Tyjo, ale počkej. Jestli jsi to všiml. Ne, počkej, já to změřím. Počkej, já to změřím. Rozumíš tomu? Počkej, tahle začíná, ta začíná tady. Tahle začíná prostě tady. Okay, ne, ale počkej, tam jde o to. Tahle začíná tady. To znamená... Ty kráso, ty dvě, tahle a tahle čára. Obě dvě čáry jsou úplně stejný, kámo. To znamená, že to jsou stejný čáry. OK, tak to jsme vyjasnili. To se mi líbí, tyjo. Tohle, tak. Super. O, tačka, vynadal zprostě mu. Taková šikana. Já jsem slyšel, že se tady jako perete už, co to jako je tady. Nastup. Rychle. Jdem, Gimre, jdem. Wop, trýček. A týpek spadl. Kotoul, jo. Dobře, Gimre. Dobrej, ne, trýček. Ach jo. Ty jsi měl tam výbušninu. Ten level taky dobrý, ty jo. Jo, aha, tak už tě vidím, ale už tě vidím, už letíme, už letíme. Já tě nevidím. Vidím tě, naproti sobě. Jak jsi to uhodnul? Kámo, to už... Já chtěl proletět na tebe, jak to bylo předtím. Aha, pojď, uděláme looping, pojď za mnou, nahoru, točko, vidím tě na kameře, pojď. Otoč to úplně udělat otočku. Výborně, zase ten s tou stíhačkou, to je něco, co jsem u mě. Teď tě podjedeme. No. No jasně, jen si mě podjíždíte, no jo. Kámo, tady zazvíš semafory všechny. Nemáte nic lepšího na práci, než mě jezdit pod nohama, no jo. Ty tady zazvíš všechny semafory. Tak sorry no, že jsem větší. Nelezte mi do mojí dírky. To je moje dírka. Kámo, jak ty tam všichni jezdí pod ty nohy, ne? Nebo pod ty kola. Takový auto, ty kráso. Kámo, jak tady úplně to válcuješ, ne? Nevidím vůbec nic, všude jsou kola jenom, tyjo. Teď nebylo vůbec nic vidět. Kámo, takový, já furt vidím ty dvě tečky červený zadu a furt jedeš. Tut. A jak ona furt po tebe zajíždí, ne? Kámo, máme úplně rozšrocovaný to auto naše, podívej se, jak vypadá to naše auto. Kámo, já jedu, vole. Kámo, my hoříme. Já teď jsem se jdu lákem. Jedu. Ježiši, to GTAčko, to je prostě. Hele, tady máte možnost mi tam skočit do toho. Počkej, otoč to. Skočím ti tam. Stoj. Jsem tam. Ne, tak jsem vypadl. Ty kam tady dělej, pojď znovu. Kámo, nejmej se. Střel jsi mě, dík. Hej, gameřeji. Gameřeji. Počkej, tak já chci dopředu. Ne, ale chci se vzadu. Největší loser. Sedím úplně vzadu. Jasně, všichni tady míří před sebe zbraněma. A co tady staví? Co tady staví za barák? Ty si to můžeš už vyfotit, jestli chceš teďka, jako super dobrý. Počkej, můžeš to vyfotit? Ne, tak já myslím, že už máš jako přichystaný foťák, že jo? Jinak to foťák Elise, to byl sedačkama máte padáky. Ano. Jsi si tím. Připravte si padáky a fotoaparáty. Bude se skok, jo? Jsi si tím jistý? Tak jo, asi to vezmu do hor. Máme tady docela pěknou, pěkný přírodní
Něco. Můžeme k tomu nápisu Vinewood? No, tak jako můžeme, no. Tak jako, že jste to vy. Normálně tam nejezdíme, je to za příplatek, ale... A tady je slavá ulička, tady parkuje ještě pane Říš. Nechci, jako já se nechci opravovat, ale... Ne, já to tady znám, tady je zkratka. Tak jo, můžete si fotit parkoviště teďka. Ano, děkuju. A jak vypadá otevření dvě dveře? Prosím vás, zavřete ty dveře, jo. Jo, ty už. Já mám, ona je vedro, tak já někdy jako si otevřu dveře větrám. A kudy jdete? Tady ten strom dobrý taky. Já ho moc nevidím tak, tady. Tak jo, dobrý, pohodě, forek za každou cenu. A fakt musíme touhle zkratkou, jo? Tam se jinudy stavě dostaneme. Jinudy to nejde, se omlouvám. Bohužel. Jasně. A... Zkusíme to po té silnici, ne? Pane Řídí, co říkáte? Protože no, je nás tady 10 a... Já to dál zkusím po té silnici, ale... Ježiš, to je paráda. No tady jo, bych to znal... Jo. Ne, vezmeme to zkratkou. Opravdu? Pojď. OK, tak třeba někdy příště, tak nevadí. Tyjo, teďka jedeš teda. Šlápnul na plyn pořádně, no. Tak bacha na zatáčku. Jo, na tuhle. Co ty na tuhle? Ježišmarja, pardon, já jsem tu první den. Asi ještě. Jo, tak pojedeme ještě jednou, to je v pohodě. Zajímavý, že jste udělali fabriku, no to je jediný. Teď si fojte strážníka. Ne, nebudu si fojit žádnýho strážníka. A oni mají pěkný kloboučky. Tady si fojte strážníka. Hlavně zpomalte tady, tak pane Ježíš. Konkurenční autobus, toho musím se. Tady dneska vás bude provázet pan řidič Karel Gamer. A... A sejmeme všechny, co se nám připletlo do cesty. Tak, a jedeme. Doufám, že máte s sebou pás, protože se blíží hraniční přechod. Jak můžete vidět, pojedeme velmi pohodlnou, pomalou, vycházkovou jízdou, tak, abyste si stihli všechno vyfotit. Kdyby se někomu chtělo zvracet, nebo na záchod... Tak využijte prostory pod sedačkou. Využijte prostory pod sedačkou. Nebojte, k zamazadlům se to nedostane. Ty máte totiž nad hlavami. Doprava snad. Za chvíli projdu uličkou ještě jednou, abych se vás zeptal, co si dáte na pití. Nápojového lístku máte na výběr. Čaj, horkou čokoládu, kafe, anebo kapučíno. To se rozpáct. Na to opice viděl z toho. Jo. Ještě uchyj do mě. On ti pomáhá právě. Omlouváme se za technické problémy, musíme teďka vyřešit problém. Teď on ti pomáhal celou dobu. Ty jo, mámo, to jsem byl jenom takhle na vidětě s kámošema. Já jsem to ještě nevyfotil, hej. Tak jste normální. Jirko? Ano? Když si vzpomenu na to, jak jsme sem krásně jeli, no. Tak si říkám, ještě jsme cestou nenabrali TV Twix. No, to bychom měli po autobusu. Je pravda, že to by bylo asi po autobusu.